Dámy a pánové, jdeme na čtvrtý zápas. Borec, který ho představím jako prvního, má za sebou jednu výhru a jednu prohru v Army Vals. Jeho jméno je Štěpán Graber! Jeho soupeřem je borec, který v Army Vals má celkem 5 zápasů za sebou, 3 výhry, 2 prohry. Jeho jméno je Bohuž Kábu! Go!
Pau. Pau. Tak, výborně.